Vyplnění žádosti 2. Další část vyplňování žádosti se už týká především finanční stránky celé věci. Podíváme se také, jak žádost dokončit a odeslat k hodnocení. Stále se pohybujeme v menu na levé straně. Pod záložkou Rozpočet se objeví obrazovka nabízející rozpočtovou skladbu. Zde opět platí, že typ rozpočtu se může v závislosti na konkrétním nastavení ve výzvě lišit. Pro vložení údajů můžete kliknout na Editovat vše. Následně se vám zobrazí kolonky, které lze upravit. Některé údaje doplňuje žadatel ručně, další automaticky doplní a dopočítá systém. Na záložce Přehled zdrojů financování uvede žadatel v procentech velikost podílu vlastních financí na projektu a systém, po kliknutí na tlačítko Rozpad financí, automaticky dopočítá částky, které připadají na jednotlivé zdroje financování. Finanční plán je v podstatě plán čerpání podpory. Žadatel by si měl rozmyslet, v jakém období bude třeba čerpat a jaký objem prostředků. Indikátory představují prakticky ten nejdůležitější ukazatel v celé žádosti. Měří pokrok, ke kterému v projektu došlo. Je nutné si hned na počátku vše bedlivě rozmyslet a hodnoty pro indikátory uvádět s rozvahou, aby pak nebylo nutné část poskytnutých peněz vracet. Indikátory se dělí na povinné a nepovinné a při hodnocení projektu se posuzuje, jaké budou náklady na indikátor, například na kolik vyjde proškolení jednoho člověka nebo stavba jednoho kilometru nové dálnice. Horizontální principy představují položku, která může pomoci při získávání bodů od hodnotitelů. Žadatel vyplňuje a zdůvodňuje, jaký vliv bude mít realizace jeho projektu na vybrané horizontální principy. Veřejné zakázky. Tato možnost se bude týkat jen těch žadatelů, kteří hodlají realizovat v rámci projektu zadávací řízení. O finanční podporu lze žádat i v případě veřejných zakázek, které se nacházejí už v různých fázích realizace. A v závislosti na těchto fázích pak žadatel vyplňuje základní údaje vztahující se k veřejným zakázkám. Přiložené dokumenty žadatelům nabízejí možnost snadno a elegantně vložit do systému nejrůznější přílohy. Jedná se například o smlouvy, výkresy a další důležité dokumenty související se žádostí. Řídící orgán může některé přílohy v konkrétních výzvách nadefinovat jako povinné. Tímto se pomalu dostáváte k závěru procesu vyplňování žádosti. Ještě zbývá žádost finalizovat a můžete přistoupit k podpisu. Kliknutím na ikonu pečeti a vložením elektronického podpisu z počítače je žádost podaná, a to bez nutnosti navštěvovat úřady a cokoliv dokládat v papírové podobě. Projekt dále postupuje do fáze hodnocení. Na stav hodnocení projektu se můžete následně podívat v záložce, která se objeví poté, co bylo hodnocení realizováno. Nebojte se žádat o evropské dotace. Za tu snahu to rozhodně stojí. Zjednodušujeme.